vítám vás, dračice, a vítám vás u dalšího dílu s Muxem Tuxem. A tady to challenge, který se jmenuje... Co musí každou hubit? Ano, přesně tak. Tímhle se zavážím oči, není přes to eminálně vidět. Au. A myslím, že můžeme na to. Tak první začne Max, takže já mu zavážu oči. Jo, jinak písničku najdete v popisku videa. Tohle. Co z toho není nic vidět? Počkej, počkej. Už tohle. Ne, že mi strneš vlasy. Počkej, takhle, já musím ještě jednu izolovat, promiň. Víš něco? Ne, já mám zavřený oči. Vidíš něco? Vidíš? Otevři pusu. Co? Neváží, ale vyky, až to není nezhodný. A jich do toho být nesmí. Já vím, že jsi se nezhodný. Jo. Takže počkej, čím první začnu? Tak třeba tím dva. Otevři pusu. Tak ho projedu, jo? Tak ještě jednou. Nežaj na to, co to je? To ví, ale co to je? Jaká trubka, ne? Všechno. A pořádně. Jo, to je moje voněvka! A nikdo jiný tady v baraku nemá tady tu voněvku. Ze spoda.
efekt. Hej, jak to ty víš? Co se ti? Já jsem se celkem uvolnil, takže to už se tam zdržel. Tak mě jsem vysáhnal. Ano, to bude končit. A to je úplně moje nejoblíbenější. Každý dostane ještě poslední dva a pak končí video. Jo, pardon, tady máme na YouTube. Přátelé mi říkají sami. A to mi je úplně jedno. Nečekej. Já, že jo? Au, jo, takže jo. Ne, já už nebudu dělat dva, to už bude konec. No tak jo, jistě mě bojíš. Takže já se loučím u dalšího videa a čau. No. Hele, já to řeknu jedině.